Zdravím všechny u 25. dílu z našeho Let's Play na hru Pokémon Back to Randomizer na Zlog. Tak. Podívejte se na ty levely a začněte mě uznávat. Tolik jsem expil, že tomu samozřejmě nevěřím. Trvalo mi to týden, než jsem se jakože k tomu nějak pořád dokopal, takže natáčím po týdnu od minulého dílu, ale ještě se nevydal ty dva, které jsem předtím přetočil. Každopádně máme tady Odish. Naší... Velosom, level 54, Mega Drain, Magic Leaf, Stun Spore, Leaf Storm, level 52, Chňapík, Feraligatr, Surf, Crunch, Earthquake, Slash, level 50, Jelly Time, Reuniclus, Psychic, Dizzy Punch, Future Sight, Skill Swap, level 51, Blue, Nidorina, Venoshock, Crunch, Cut, Double Kick, level 50, Mr. Stoned, náš Rampardos, kterou jsem se celou oblíbil, Chipaway, Endeavor, Ancient Power, Zen Headbutt, level 48, Beyblade, Quick Guard, Triple Kick, Rapid Spin a Counter, a to je všechno, co máme. Expo jsem jenom tady, jako, šel jsem tady pod zem, ale jakože bez nějakých trainer fightů, což je hloupost. Měl jsem tam kdy zkusit bojovat, ale tak jako, A když se tady na to tak dívám, asi budeme potřebovat umět Muscle Band, já chci Moonstone. Asi budeme potřebovat Strength, což se mi vůbec nelíbí, ale musíme to udělat. Každopádně doufám, že jste si povšimli jisté mám nějakou navýšený Strength? Nemám, ale... No, nemám. Snad jste si povšimli nějaké změny audia. Koupil jsem se nový mikrofon Samsung Go... Go Mic, nejsem si jistý. A jsem s tím strašně spokojený. Tohle je teda sice jakože poprvé, co nějak používám na natáčení, ale jako ta kvalita je tam opravdu znatelná a hlavně mě to dost pomohlo v tom... Počkat... Dobrý. Dost mi to pomohlo v tom... že už to nemusím natáčet zvlášť na Audacity, kdy to potom upravím a zvlášť video, které potom sloučím. Konečně můžu normálně... No, natáčet to najednou, takže dost to potom ulehčí render a podobně. Já teda doufám, že mě moc nepřehřovává hra, protože to už se potom nedá změnit. Ale tak... No co? A ne, to jsem nechtěl. Ach jo, co ty ženu? Nechci to nějak zrychlovat. Minule jak jsem to zrychloval, tak to bylo jenom fakt kvůli toho, že jsem na to 4 díly po sobě a to prostě na to nejsem zvyklý. Já jsem byl hodně docela vyčerpaný potom a prostě jsem to chtěl mít celým říct z krku. Takže proto jsem to zrychloval, nechci to dále zrychlovat a teď povolám Jelly Time, protože... psychické síly. Co dobré proti jedovým. Jak se tak dívám, možná jsem expil až moc, ale to není špatně. Protože se nám to bude hodit do pozdějších částí hry. Kolikrát? No, docela dost, ale na, pro nás to v pohodě, když no jo, má hned knockout. Jak jinak? Battle, girl, someone, ale už nechci bojovat. Tyhle ty boje mi fakt stačily a ježiši, co tady... To jsem udělal špatně, že jo? Pro boha... Takové puzzly tady na mě zkouší. Hlavně tam nechci... Tak... Okej... Moonstone, prosím, Moonstone! Expert. Jako... Fajný téma, ale teďka už se mi nehodí, už ne. Předtím bych za něj byl šťastný, ale... Děláš si srandu? Jak to udělal? Blackbird byl rich. Tak jdeme na to, Richie. Ty, zhade. Tak hnusně mě přehrál. Pavný art.
My máme špatnou volbu. Proti tomu nic neuděláme. Ale máme Beyblade, který to úplně zničí. Že jo, Beyblade. Intimidate, Iron Defense, no, že ti to pomůže mu to. Ale ne. My ho úplně vyškolíme naším triple kickem, který mu dáme za polovinu. Ne, tak ho kompletně zabijeme. Triple kick asi z toho, že neznám útoky z páté generace tolik. To hodně změnili z páté na šestou. Tak asi to stupňuje, což je super útok. A jsme tady zase nahoře, tak vážně. Flash Cannon, jo, to je super útok, za to jsem sice rád. Ale ocitli jsme se tady nahoře, kde jsem jakože teda fakt vůbec nechtěl. Chtěl? Nechtěl. Chtěl. Protože tady byly dveře, aha. Já jsem se totiž tady vylodil, jakože vylodil ze surfu a šel jsem prostě už rovnou tady. No nic, tak hold, jdeme tady. Ano, dám si další repel, už nechci s nikým, tady máme Big Ass Castle, aha, my přesto neprojdeme. Takže... Okej. Okay. Pohni, kurz. Dá se to počítat jako... No, epic. Ale... Počítá se to jako encounter, nebo to... Nemělo by. Tohle by se nemělo počítat jako encounter, takže si ho chytím. Akorát teda nevím, jak ho mám oslabit. To je ten největší problém. Takže zkusíme dát Beyblade'a. No, oslabím, chytím a když tak ho použiju, kdyby někdo zemřel, ale ne, já už teď mám víru v to, že můj současný tým to dotáhne do konce, takže snad mi nic nezlomí. Nic crash, kolik to dá? Málo. To je dobře. Tak rapid spin. No. Dáme rapid spin. To dává strašně málo, takže... Ok, to ještě méně, než jsem čekal. A tohle je docela dost. Tak dáme strength, to by mělo dát... něco více, ale zase je to efektivní, on by měl být fighting, ale dobrý. Tohle bylo dost, tohle dá málo, jasně, to vůbec není efektivní. Jeden strength by měl ještě přežít, pokud to nebere critical, neber to critical, nejbyl to hezky, to je krásné oslabení. Ale ok, tohle už je nebezpečný, takže s tím tady moc dlouho už nebudu. Fakt od něho nechci přijít, i když Pignite a potom teda Embur je super možnost. Jako náhrada za Beyblade'a, nechci ho ztrácet. Tak, půjdeme pro Ultra Ball, který mám 13, to je málo, musím chytit Ultra Ball. To dává smysl. Musím si koupit nějaké nové. Dobrý, takže tohle byl chycený, jak se pojmenujeme. Napoleon je strašně mainstream jméno pro prasečí Pokémony, ale mě fakt nic lepšího nenapadá. Takže, aha, vypadá jako Napoleon. Tak to je úplně jasné, že se ho pojmenujeme Napoleone. No. Zase ty autistické skilly na... Já to musím naklikat. Napoleon. Ok. Tak, a kde jsme teďka? Pásmácká frigáta. Což znamená... But hard, že jo. Našel jsi je, věděl jsem, že to dokážeš. Ale jak se hodně dostaneme? Momentík. Gangplank toho znám, ano, to je z League of Legends, že jo. Těžký Gangplank něco udělal a něco se stalo a... Jo, aha! Marlune? Mandig, what you doing? Co tady dělá, vole? Myslel jsem si, že nejdeš proti týmu Plasma. Hele, přátelé, tým Plasma mě nezajímá. Nemusí být dobrý, ale... Není to můj styl... Abych jakože nějak řekl, že je tým Plasma špatný, když o nich nic nevím. Jenom proto, že to ostatní říkají. A vy máte potíže, tak vám chci pomoct. A to chci udělat. Díky. Poslouchej, okej? Věř v něco. Hledej ztracené Pokémony, já to je v pohodě. Strážit unovu předtím, aby byla zmrazená, tak je super. Zmražená.
Všechno je super. Ale to, co chceš udělat... Ale myslím nad tím, co chceš udělat. Síla tvých myšlenek není... A dává sílu tobě, tým Pokémonům. Udělal jsem docela poprask, takže pár lidí plezlo. Buďte tam opatrní. The fuck? Co to bylo? Já nechápu. Okej, to je jedno. Já nechápu, že on prostě, proč teda šel na tu frigátu. Postarej se tam toho chlapka, dobře? Hej ty! Ty musíš být kamarád s usměvavými plavkami. Gangplank, to neberte jakože takové to bum bum bum, jakože výstřel z kanonu? Nevím. Ach jo. Plazma! A já jsem se nevyléčil, nevadí. Ok, nestihneme v tady tomto díle projít celou frigátu, to v žádném případě, ale můžeme se to pokusit, že jo. Hlavně teď, jak má ten mikrofon, ne, Garchomp, ne, já s ním nemám dobré zkušenosti. Jak má ten nový mikrofon, tak já mám prostě chuť natáčet, že je to mě baví. Jako ten zvuk je o hodně kvalitnější a... Je to dobrá volba. Garchomp by měl být i zemní, ale zase nevím, já jsem úplně špatný na to typování. Dáme tam Stunsport, nemůžeme, protože máme Choice. A Dick, to je nepříjemné. Jo, už vím, jak nám teďka jsem vzpomněl, jak nám zemřela Sasha. Já jsem prediktoval s tím, že tam dám Earthquake Gun, boom. Dostal jsem... papiči, jak by řekli na Slovensku. Na ten vtip už jsem jednou udělal, ano. A to bylo zrovna u toho, když nám s Malem zabili Hydreigon. To si taky pamatuju. Já mám tohle to docela dobrou paměť, opravdě. Ok, tohle to nám dá kolik? Docela dost, ale ty se tomu vyhnul, tak na to kašlu, já tady si vyčnu. Já jsem se měl vyléčit, to byla hloupost, že jsem tady lezl bez toho, abych se vyléčil. Nevadí, chňapík to tady dojede. Chňapík, maličký krokodýl. Dáme crunch, to už to Garchompa zabije a nevím teď, jestli má dalšího Pokémona. Proto jsem išel potom crunchy, protože přece jenom ten fyzický útok je to silnější. Gigabyte. Wow. Tady má rovnou evoluci. Dobrý. Ještě Gibla, prosím. A kolik dá crunch? No, skoro. Ale je to dobrý jako na to, že to není step. No. Ok, to tady začíná. Fakt já snad vám hodně hyper poušnul tak. Protože bych se musel vracet tam. No jako před tu jeskyní byl přec ten doktor, ale i tak. Plazma. Oh no! The hatch is still open. Pořád něco otevřené, jakože asi vrata? Ne, něco otevřené. Tak, teďka se musím vyléčit a hodně bych ocenil, kdyby ta děcka venku přestala křičet. Ok, vy máte sociální život, vy ještě znáte, jaké je to hrát si venku, ale já se tady snažím hrát si vevnitř a chtěl bych, aby to ostatní respektovali. Jinak jako mě to fakt asi urve uši, když já hraju, když já natáčím, tak já nemám sluchátka, já prostě mluvím jen tak, já se bojím, že... by někdo přišel, když mám, jako já natáčím, a prostě sluchátka. Takže proto hraju bez jakéhokoliv zvuku. A jediný zvuk je ten krásný dětský křik. Který jakože v pohodě, děti jsou v pohodě. Pokud je nemusíte rodit, řekl bych. Ale zrovna tady tohleto vůbec v pohodě není. Jako bolí mě z toho uši a tam je nějaký človíček, s kterým nechceme bojovat, ale my chceme tady tyhle ty věci toxic. To je moc fajn. Já ale hlavně chci Moonstone. A kdyby mi ho někdo mohl dát, velice bych to ocenil, ale tady nic není. Takže asi půjde... Mám jít za tím blbcem, nebo mám jít tam za tím druhým blbcem? Tady tohleto místo. Ok, já jdu dovnitř.
A já evidentně taky, aniž bych na něco klikal. Double Battle. Fuj. Nemám rád Double Battle. Ok, takže jdeme na věc. No hlavně, když to Double Battle s Bathartem, že jo? Tak. Luxio a Vupr. Tak Vupra si beru já, toho zničím jak nic. A ty máš koho? Ty, jasně, ty máš to být dvěma. Level 50, ok, tak zase tolik se nepře XP, když jo, docela dost. Come on. Leafstorm ne, Magic Leaf tady bude stačit. Poison Jet, ok. Ok, to je docela dost, Vupra je ale ryb. Pokud nemá Stardy, což by neměl mít samozřejmě. Že to byl kritikál, takže to musel dát ne, 6-násobné poškození, wow. Nepříjemné. Armaldo. Ten je rok a bak, pokud vím. Takže je nebezpečné, že jsme tady, ale já rád žiju nebezpečně, takže takže si jdu pro Armalda a pokud mě zabije, třeba když dá nějaký bug bite nebo něco podobného, tak to bude pro mě velice nemilé. No a možná, že ho taky zabijeme, že jo, už je rok. Ale ne nic, ale Sludge dal lobby drill, pohoda. Shroomish, ten je jenom grass, myslím. Tak to nevím, ale pojďme, že ten je super efektivní, že no. Jo. No tak jo, Badhard zase není tak špatný, když se bojuje s ním. Lobby drill docela silná. Ano tak. Tak lobby drill ryb. A přežilo to? Vlastně, přežil to, vlastně, to je samec. Hyper Potion. Ok. Nebudu týkat celého toho stylu hraní. No víc, stejně. Armaldo mrtvý. A jdeme dále. Že jo. Že jo. Ok. No, tady je ale nějaké elektrické pole. A musím to říct ostatním. O ne. Musím ochránit pojistky. Jakože... Neměl podlojené, ty vole. Ne každý plasma má jedinou podlojen. A bariéry, co? Tým plasma vždycky říkala... Že to je... Si myslím... Dobrý, dobrý. A já jsem se totiž bál, že jsem docela dobře hrál zrychleně, ale... To bych přece zjistil, že jo. Ti členové týmu plasma říkali, o, oh, mám to. Musíme zmáčknout pojistky, jakože tam ty přepínače a bereme to. Lukas, rozdělíme se a něco uděláme. Takže v tady tohoto chvíli asi musím jít na druhou stranu tady tohleto... Nebudou. Znovu? Počkej. Nemusíš být podezíravý. Uniforma je jenom převlek, já jsem člen ex týmu Pazmy. Nyní jsem špion, abych chránil... všechno zlé a něco takového a musí být těžká práce a hlídat bývalé spojence. Nevíš náhodou něco o Purloinovi, který byl ukraden z Aspertie, že ne? Pardon, ale nic takového neví. A jo, to mi došlo. Nedělal jsem nic zlého, já to bylo jen takové jako, že bych ho fakt chtěl zbít, protože to je takový idiot, já nemám rád. Vypadal dobře, to jo, ale jak by jeden lokální youtuber řekl, vypadá cute. Pořád bych samozřejmě tady preferoval jako Rosu nebo Hildu a tak, ale ok, chápeme se. Neočekával bych od někoho ze skupiny, aby něco dominace a... Ne, počkáte, já se tady musím zastavit. Jakože fakt? On věží... Věží, ano, on věží, když někdo řekne, že je špion a že není zlý, tak on tomu věří? To je tak jednoduché lhat 10letým dětem. Možná, že jim není 10, těžko říct. Každopádně utíká pryč. Oh. Ale opravdu jsem chtěl zachránit Pokémony. takže ten je asi, tenhle je asi hodně, zbytek jsou zelí. V tom případě bych to tady dneska ukončil. Díky za shlednutí tohoto dílu, doufám, že se vám líbil a my se uvidíme se u dalšího dílu, kdy
Podhledáme teda do frigátu. Čau!